Ahoj, jsem Tetra a moc mě těší, že jste si pustili další díl podcastu Zazí v metru. Dneska mám pro vás zase jeden pěkný audioknižní tip. Nebojím se dokonce říct, že se možná jedná o největší audioknižní událost letošního roku. Aspoň já jsem teda letos kolem žádný jiný audioknihy nezaznamenala takový mediální humbuk, jako kolem ságy Kmotr z Pera Maria Puca. Kmotra letos na začátku září vydal One Hot Book a čte ho Oldřich Kaiser. To je interpret pro mě poněkud kontroverzní, nikdy jsem nepatřila mezi jeho fanoušky, ale v době vydání audioknihy se hodně mluvilo o tom, že Kmotra namluvil fakt skvěle, tak jsem měla hroznou chuť to zkusit. Kmotra jsem totiž v knižní podobě nečetla a film jsem neviděla, protože mafiánský téma mě nikdy ničím neoslovovalo. Prost možná jsem tady jediná, ale je to prostě tak. A audiokniha tak pro mě představovala naprosto skvělý způsob, jak se s touhle klasikou z Poucova pera seznámit. Přiznám se, že jsem nepatrně zmatená z toho, jak vyslovovat autorovo jméno. Oldřich Kajzer ve zmíněný audioknize čte po italsku, jako Půdzo A já mám dojem, že i my ve škole jsme se to tak učili. Ale v Americe, kde autor většinu života žil, to čtou jako Puzo, což mi ale nejde úplně dobře na jazyk, takže doufám, že se na mě nebude nikdo z vás zlobit, když zůstanu u toho starého dobrýho tvaru Pudzo. Takže Mario Pudzo byl americký spisovatel a scénárista a možná by vás mohlo zajímat, že kromě scénáře k slavný filmový podobě toho svého kmotra, kterou natočil spolu s Francisem Fordem Coppolou, Spolupracoval i na scénářích k velkofilmům Superman a Superman 2, možná znáte takový ty velkofilmy ze 70. let. Puzo se narodil v roce 1920 v New Yorku do rodiny chudých italských přestěhovalců a psát začal poměrně pozdě. Svoji první povídku publikoval, až když mu bylo 30 let. Nicméně na svým spisovatelským kontě má víc než 10 knih, plus jednu dětskou dokonce. Ale celosvětově je jeho nejznámějším dílem bez zesporu román Kmotr z roku 1969. Ten ho proslavil takřka přes noc a mafiánský prostředí ho zřejmě docela lákalo, protože po Kmotrovi napsal ještě další knihy s touhle tématikou a to Sicilián, Omerta nebo Poslední Kmotr. Ty už ale tak světoznámí nejsou. A jeho úplně posledním dílem byl pak román Rodina, ale tentokrát už autor prostředí italsko-americké mafie opustil a přesunul se do Itálie 16. století. Rodina totiž vypráví příběh z prostředí italského šlechtického rodu Borgů. Tohle dílo ale nestihl dopsat a dokončila ho později Carol Ginová, ale v povědomí čtenářů tenhle ten poslední pucův román bohužel spíš zapadnul. K tomu italskému původu Maria Puca bych chtěla trochu objasnit širší kulturní souvislosti. Během 40 let na přelomu 19. a 20. století přišly totiž do Ameriky zhruba 4 miliony italských přistěhovalců, kteří sem přišli hledat svůj americký sen. Bylo to způsobené mimo jiné i hospodářskou krizí, která sužovala především jich Itálie a Sicílii. A italský přestěhovalci tvořili jednu z největších přestěhovaleckých skupin z Evropy. V Severní Americe pak působili jako dělníci a horníci. Byla to opravdu velmi chudá a nevzdělaná vrstva obyvatel, což vedlo k určitý jejich společenský izolaci. A protože italská tradice velmi dbá na rodinný vazby, tak je tahle ta společenská situace v novém domově ještě víc semkla a rodina byla v té italské komunitě opravdu nade vše. A to je právě krásně vidět i v románu Komotr. Je to až dojemný, jak Don Corleone nebo Padrino, jak mu taky říkali, klade důraz na rodinu. A tím nemyslím jenom jeho manželku a děti, ale mnohem širší rodinu neboli familii, do který on počítal prakticky i všechny svoje blízké přátelé a spolupracovníky. A bylo pro něj zcela samozřejmý a vrcholně důležitý, nebo dá se říct, že to bylo věcí cti, postarat se velmi štědře o rodinu svého spolupracovníka nebo přítele, pokud třeba zemřel. Tohle je našemu kulturnímu prostředí naho nevzdálený a takovýhle silný vazby my neznáme často ani v rámci nejužších rodin. Ale u Siciliánů je to právě tak, jak říkám. A byl to jeden z hlavních rysů, který určují Jakýsi vnitřní rámec a atmosféru toho vyprávění. A taky to byla jedna z věcí, které se mi na celém příběhu líbily ze všeho nejvíc. Věřím, že většině z vás nejspíš není potřeba k motra nějak sahodlouze představovat, ale přece jenom tu pro úplnost nastíním ději románu, aspoň ve zkratce. Příběh nás zavede do New Yorku na přelomu 40. a 50. let 20. století a v užším kontextu nás tu Pucso seznamuje se strukturou mafiánského klanu. Poznáváme velmi složitou vnitřní hierarchii familie a to nejen familie Corleone, tahle struktura je víceméně platná i pro ostatní z nejmocnějších italských rodin. Hlavou klanu je Don a jemu podléhá celá řada podřízených kápů, ty mají svoje další podřízené kápy a ty zase mají svoje externí lidi a to všechno za jediným účelem a tím je utajení. Když Don vydá rozkaz, tak nesmí být ve finále po jeho vykonání žádným způsobem dohledatelný, odkud ten pokyn přišel. Takže ani jednotlivý články tohoto řetězu o sobě často nemají navzájem ani ponětí. No a v širším kontextu tu pak sledujeme celospolečenskou situaci v USA, její vývoj a taky vztah americké společnosti k italským mafiánům. Autor nás seznamuje z počátky rodiny Corleone a vypráví příběh mladého a chudého Víta Corleone, později právě toho Dona, onoho Kmotra, která přišel do Ameriky a díky svýmu důvtipu a schopnosti manipulovat s lidma, se z vymanil a vypracoval se na kápa nejvlivnější New famílie. familie. V Americe operovalo takových mocných italských famílií hned několik a všechny bez výjimky si svý hmotný zázemí a vysoký společenský status vybudovali výhradně prostřednictvím nelegálních činností, jako jsou provozování hazardu, obchod s alkoholem v době prohybice, prostituce a později i obchod s drogama, a tyhle ty aktivity se jim dařilo velmi šikovně skrývat pod pláštíkem nějakého legálního obchodu, třeba s olivovým olejem. A dařilo se jim to především díky široký a velmi dobře propracované síti podplacených policajtů, soudců, úředníků a dalších veřejných činitelů. A právě obchod s drogama se stane později velkým předmětem sváru a vyvolá krutou válku newyorských familií, ve které postupně obě strany utrpějí opravdu značné ztráty. Don Corleone jenom zázrakem přežije atentát a během jeho dlouhý a náročný rekonvalescence přejímají jeho roli postupně dva z jeho synů, Prudas Sony a po něm i rozvážnější Michael, který se původně už od útlýho mládí, od mafiánských praktik distancoval a s rodinným biznesem nechtěl mít absolutně nic společného. A my tu sledujeme jeho postupný, pomalý přerod ve velkýho a moudrýho Dona. Kromě těch rodinných pout, o kterých už jsem mluvila, mě na příběhu nejvíc zaujala mafiánská mentalita, kterou se Pudzovi podařilo opravdu podrobně vykreslit a ve které hrála hlavní roli jakási mafiánská čest. Ano, jsme sice v prostředí zločinů. Hlavní hrdinové jsou zločinci, kteří se nezdráhají pro dosažení svých cílů podplácet ani vraždit, ale na druhou stranu si velice zakládají na čestnosti v rámci svých vlastních pravidel. Nejsou to žádný podvratný zlodějíčkové, kterým nemůžete věřit ani nos mezi očima. Naopak, slovo Dona za každou cenu platí a svoje přátele a rodinu mafián za všech okolností podrží. Naopak, zrada se tu. Velmi nekompromisně trestá popravou. Mafie sice nedodržuje obecně platný americký zákony, protože jim nevěří, ale vytvořila si svoje vlastní pravidla, na který se lze za všech okolností spolehnout. Je to vlastně takový stát ve státě. A po co to podal tak, že si takového mafiána vlastně za tu jeho čestnost v uvozovkách vážíte a vlastně se brzo přistihnete, že mu fandíte? Pro mě byl příběh Kmotra právě díky tomu vhledu do mafiánské mentality opravdu zajímavý a poutavý. Ale na druhou stranu možná až zbytečně dlouhý. A přiznám se, že v druhé polovině už tolik nepoutal moji pozornost jako na začátku. Víc mě prostě bavila ta část, kdy byl v popředí zájmu sám Don Corleone. Takový ten pravý mafián ze staré školy, co zgrácí, sobě vlastní dává nabídku, která se neodmítá. Než, než když potom v druhé části zaváděli nový pořádky jeho synové, to už mě tolik nebavilo. Ale zase mám pocit, že bez toho nástupu nové generace by ten příběh nebyl úplný. A já myslím, že to Puco uzavřel úplně nejvíp, jak moh. Pokud jde o zvukovou podobu tohohle románu, tak na to jsem byla opravdu zvědavá, jak jsem předeslala, mnohem víc než na tu obsahovou stránku. A musím říct, že ji považuji za opravdu zdařilou. Líbilo se mi to už při tom poslechu samotným. A vidím to stejně i teď s odstupem několika týdnů. Celých těch 23 hodin poslechu je opravdu postavených na výborný interpretaci Oldřicha Kajzera. Byly tam sice nějaký hudební předěly se sicilskýma nebo americkýma hudebníma motivama, ale ty už si teď zpětně úplně nevybavuju. Celou tu atmosféru vyprávění postavil fakt Kaiser na svém projevu, který byl povětšinou rozvážný a důstojný. Četla jsem velkou spoustu nadšených reakcí, jako že se toho zhostil s grácí mistra, ale pak jsem taky zaslechla i pár kritických ohlasů, který mu vesměs vytýkali dvě věci. Za prvé, že přehání italskou výslovnost některých men a výrazů, jako třeba Kapo Regime, což je označení šéfa jedné větve klanu, vlastně nejvyššího šéfa hned po Donovi. Ale mimo ucho to naopak lahodilo, protože mluvím italsky a přišlo mi naopak úplně přirozený, že italský jména a výrazy čte italsky. Naopak by mi asi trochu dralo uši, kdyby to nějak komulil po česku. <laughs> jako třeba v restauraci, když si někdo zatvrzele objednává gnoči místo ňoků. No a pak mu taky ojedinělý hlasy vytýkají to, že se vytvoří jak v tluč a že se to nedá poslouchat. A tenhle ten rozpor mě opravdu docela zaujal a o to víc jsem na tu nahrávku byla zvědavá, abych si udělala vlastní názor. Když jsem si Kajzra zaškatulkovala jako tajtrlíka z nablblých televizních estrát a jeho herecký působení tak šlo úplně mimo mě, prostě mě nezajímal. Ale v posledních letech svůj názor pomaličku měním. A zásluhu na to má především jeho hudební působení s Dášou vokatou. Oni spolu hrajou svoji vlastní autorskou tvorbu. Dáša Vokata je písničkářka, která svoje skladby doprovází na kytaru a má překvapivě krásný hlas, musím dodat. A Oldřich Kaiser k tomu hraje na housle a jako celek to působí neočekávaně poeticky a příjemně. A vlastně se musím přiznat, že pod vlivem svých stereotypních představ bych od Kajzera nikdy nic takového nečekala. A opravdu mě to mile překvapilo. A za druhé nesmím opomenout Kajzrovou působení na poli audioknih. On teda není moc častým hostem nahrávacích studií, těch audioknih, který na něm stojí. Není až tak moc, ale nedávno jsem slyšela jeho švejka a teď k Motra, kde mě teda Kajze definitivně přesvědčil, že není jenom o ním tajtrlíkem, co umí udělat vozem bouch a parodovat pubertální holčiny, ale že je i dobrým hercem. V skvěle zúročuje svůj imitátorský talent, pracuje s hlasem, hraje si s hlasovými polohama u různých postav, pracuje s italskou výslovností, scénu s koňskou hlavou třeba prožil tak emotivně, že jsem si ji pouštěla několikrát. Takže tuhle audioknihu velmi doporučuji k poslechu opravdu všem, ať už znalci k a anebo ne. Abych téma Kmotr vyčerpala úplně, tak ještě dodám, že režisér Francis Ford Coppola natočil celkem třídílnou filmovou sérii. Kmotr 1 vzniknul v roce 1972, tři roky po vydání knihy a tenhle snímek pozbíral celkem tři Oscary. A to za nejlepší film, nejlepší scénář a za nejlepší mužský herecký výkon v hlavní roli. Určitě víte, že Dona Corleona stvárnil Marlon Brando. Po dvou letech v roce 1974 pak následoval filmový Kmotr 2 a s delším časovým odstupem až v roce 1990 Kmotr 3. Ale tyhle ty dva poslední díly už nejsou natočený podle původní knižní předlohy. Tady už na ní Mario Puzo, co by autor scénáře, jenom volně navazuje. Zběratele zajímavých knižních kousků by mohlo zajímat, že v roce 2015 vydalo nakladatelství Euromédia pod značkou Knižního klubu zajímavý souborný vydání tří pudzových románů o familii Korleonových. Jsou tu pěkně pohromadě romány Kmotr, Sicilián a Korleone. Je to teda pořádná, bychle, má bezmála 950 stran. A navíc je fakt obrovská, nejenom tlustá. Číst se to asi nebude nic moc, jako čtení do tramvaje vám to doporučit nemůžu, ale jako sběratelský kousek je to provedený docela pěkně. Obálka je vyrobená z nějaký černý, asi ekokůže, nebo co je to za materiál. A celá ta kniha má v sobě tři, jakože průstřely, normálně dírky, kterými fakt vidíte skrz. Má krásně rudou ořízku a obsahuje i několik barevných celostránkových ilustrací. A autorem tohoto pozoruhodného grafického provedení je Emil Křiška. Tak a tím jsem svoje dnešní téma asi už opravdu vyčerpala. Doufám, že jsem vás trochu inspirovala, že si k motra poslechnete, přečtete a nebo že se aspoň znova mrknete na film. Kdybyste mi chtěli něco napsat, tak mě můžete kontaktovat na Instagramu, kde jsem pod nikem Zazí metru a kde najdete i spoustu mých dalších knižních a audioknižních typů. Na příští týden pro vás připravuju zase klasickou knihu. I když možná že v kombinaci s audiem, to se ještě nechte překvapit. Děkuji vám za pozornost. Mám obrovskou radost, že jste dnešní epizodu doposlechli až do konce a těším se na vás v příštím díle. Mějte se moc krásně a hodně čtěte. Ahoj.